Vážení diváci, přeji vám dobrý večer. Dnes je středa 8. ledna a já vás vítám tady z televizního studia Saska při losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 47. 77, 4, 65, 19, 66, 46, 20, 17, 8, 7, 44, 51, 70, 42, 50, 76, 12, 24 a 63. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Dnešní losování končí. Než se spolu rozloučíme, chci pogratulovat všem výhercům. A pokud to dnes nevyšlo, můžete si vsadit třeba hned zítra. Protože ve hře Šťastných 10 vám 10 kaček může přinést až 2 miliony korun.